Čau lidi, vítejte u nového pořadu serveru Restaurace.cz, kde vám budeme pravidelně přinášet reportáže z těch nejlepších restaurací v Praze, kde vám kromě dobrýho jídla a pití nabídnou vždycky taky něco navíc. Dneska jsme na metru C Vyšehrad v Praze, kde se nachází restaurace Yum Yum, což je ta nejpálivější restaurace v Praze. A protože peníze a strach jsem nikdy neměl, tak jdeme na to. U nás v restauraci máme jídla rozdělený podle kategorií. V první části máme hlavní jídla, pak máme nudle a rýže, ty jsou označeny papričkama. Jedna paprička znamená, že to jídlo je pikantní a 3 papričky jsou hodně pálivý jídla, který ne každý může zvládnout. Dobrý den, děkuju, děkuju. Oříšky. Zkoušíme. Takže ta poslední kategorie je 6papričková a v ty máme oříšky domácí. Můžu poprosit láhev mléka? Ježíši, ty oříšky mají v tom jídeláku 6 papriček. A to fakt pálí, tu. Ale... Děkuji. Tak, v pořádku. Takže podívám se, co tady mají. Takže v našem menu máme specialitu a to je nejpálivější polévka v Praze. Takže jak vidíte, mají tady i běžné jídla, které nepálí, které nejsou označeny papričkami. To mě nezajímá, to je pro děcka. Tady, tohle hledám, hell menu. Dáme si tu nejpálivější polívku v Praze. V naší stupnici je označovaná 6 papričkama, který značí, že je to hodně nebezpečné jídlo. Já bych si dal tu nejpálivější polívku Grung Tap Tom Yum. A kvůli tomu dáváme těm lidem, kteří jsou ochotní tohle podstoupit, podepisovat revers. Co to je? Prohlašuji, že tuto polévku konzumují na vlastní nebezpečí a dávám společnosti souhlas s umístěním fotografie na Hellboard. Jo, a lidi, kteří tuhle polévku dokázali sníst v časovém limitu 30 minut, tak máme vystavený na zdi, která je za mnou a jsou tam teda pěkné obrázky. Teda. Takže když se mi tady něco stane a zemřu, tak po mně neštěkne ani pes, jo? Děkuju. Mám strach. Mám strach. Děkuju. Do prdele. Ne, to už já to nedám. Tohle fakt nedám. Slečno, můžu poprosit? Ano. Já se omlouvám, můžete mi donést nějaký jídlo, který nepálí? Máte tady něco? Jo, vám to nejde u nás, takhle pálivá polévka, jo? Trošku mi to nejde, no. To je červené curry, kuřecí maso se zeleninou, to je moc dobrý, decentně pálivý. A nebo jestli vám můžu Já něco úplně nepálivý, jo. Tak to je 24 patajka, to jsou nudle, kuřecí maso. Tak to bych si dal, prosím. Jo, děkuju moc. Ano. A tuhle tu polívku budeme dát někomu, kdo na to má. A nebo někomu, koho potkáme na ulici. Jdem na to. Hele, tamhle jde nějaký nímant. Dobrý den, můžeme vám nabídnout polívku zadarmo? Tak když je zadarmo? To víte, že jo, dejte si. A vy nezapomeňte, že v restauraci Yum Yum v Praze nedělají jenom brutálně pálivý jídla, ale dělají tady i dobrý jídla pro obyčejný smrtelníky. A pokud vy máte nějakou restauraci nebo nějakou hospodu, kde máte něco zajímavého, napište mi na tenhle e-mail a jinak se uvidíme u příštího dílu našeho pořadu na www.restauracemenu.cz. Čau.